Takhle vypadá ten biotop, koupaliště v Blovicích. Je tam i zábavný tabogán. Molo na skákání do vody, světla a hudba. A takhle to tu vypadá. Moc hezký to tu je. Voda křišťálová jako v lomu. Jako v moři je to tu čistý a krásně to tu voní a nahoře je filtrace. No a tadyhle je ta filtrace, ve který se filtruje voda, která sem teče z toho koupaliště a teče pak zpátky přefiltrovaná tamhle do toho potoka. No a tadyhle je už ten vtok do toho potoka. Vtok do potoka a nyní výtok do potoka. Potok a je to v koupališti. No a takhle to tu vypadá. A je i docela teplá ta voda z toho potoka. Docela teplá je ta voda a čistá a křišťálová. To je vše a naschledanou.